Vítejte zpět u další epizody na průchod hrou Dark Souls 3, dámy a pánové. Já vás zdravím. Od posledního dílu jsem si ve šrejně vylepšil tu naší palici, máme ji na plus 4 a dal jsem si, máme vytrvalost 20, teďka jsem to tam vytáhnul pěkně, tak aby jsme mohli hezky mlátit. A vydáme se na cestu, tady si je chlapce vymidlíme. Nech tady popadá daleko víc, jo, ještě všimněte si, jo, tady jich popadá strašně moc. Tak, zbijeme. Tady jeden, oh. Zabijeme, zničíme tohle taky. Tak, tady znám, z něj vypadne mastek pro červený nápis. Používá na PvP. Tak, teď se vydáme tady, odkud jsme vlastně přišli. Můžeme. Oni tady ještě popadají ze stropu, já je skipnu, běžím tady, pačes už by tady neměl být, tak může pryč, už tady není, poněvadž nás nenachytal. A běžíme, tady tudy je shortcuta do boss roomky. Tak a v podstatě jsme tady ve fázi, mohli bychom si tady přivolat na ně nějaký samony. Tady skipnu chlapce. Tady je značka, můžu si ho vyvolat. Trošku zmatený tady, maličko, nevěděl, co se děje. Tak, mlčenlivý horác. A zde Andris Astory. Přivoláme si je. Ale něco nám z něj vypadlo. Tak. Dáme si, ať mám doplná. Výborně. Počkáme si, až přijdou. Nemám to, můžeme na to dát oheň, tak já si dám, budeme být ohněm teda. Tak, rovnou tam vlítneme, přátelé, a teďka to strašně easy. Dám si ještě manu, ať máme, tak. Teďka vždycky tady bude takovej červený, teďka tam na něj přilítlo to, tak toho musíme zabít. Vždycky jich rád zabiju co nejvíc, tak kde máme červenýho? Tady. To musíme zabít. Tady další. Tak, vždycky toho, co je tady. Přilítá ten červený paprsek, jo. Tady na toho to přilítlo. Výborně, heal. Přibáfnem. Tady ty modrý, ty zabijem jako první, jo. Možno, nejlépe.
protože to jsou jako ochránci. Tak. A je po něm. Zabijeme pak toho prýstá tady. A ono, když vám to bude dlouho trvat, oni tady pak začnou vyvolávat temnotu. A ten temný orb se na vás načaržuje. Dá se to vydodžovat, ale nezapomínejte na to, že neskováte se ani tady za ten pilíř, i když budete stát třeba tady vzadu, tak ono to normálně prolítne skrz to. A pohytuje vás to. Tak, začnou vyvolávat takový ohromný orb. Tak, přátelé, no krásná práce. Já si myslím, že si můžeme udělat save. A tady jsme získali právě důležitý předmět, který budeme potřebovat klíčový. Tady tenhle ten vlastně, máme i tady tu. Tady tu si pak odneseme ve šrajně, si tam můžeme odnést dívčině. A tenhle ten klíček, tady tu malou panenku, budeme potřebovat později ve hře, takže už ji máme. Krásná práce, můžeme se odportit na ohniště Bašta Fárona. A odsud budeme pokračovat v dalším průzkumu. Připravíme si líku. Nějaký bombičky máme taky. Tak, tady si přečteme zkazku na zemi. Zhasni tři plameny a otevři si dveře do vlčí. Otevři si dveře do vlčí krve. Tak, přátelé, tady v první řadě se vydáme sem. Zabijeme slimejše. Tady si vezmeme maska z potrhané látky. Tady vpravo ode dveří máme další předmět, tomu si líku. Tak. Nevadí, že dostaneme poison. Tady železné tělo, to je kouzlo. Výborně. Tak, pro jistotu já si sem dám na ten hotbar. Tady máme 6 na ten poison. Tak, tady si to přeběhneme. A teďka tady běžím podél těch ohňů. Tady je všechno, můžeme skipnout, chlapce. Teď předmět zde. Úlomek titanitu. Úlomek zde. Tady zde další, tady bude střep, fragment. Tak, krásná práce. Tady další úlomek titanitový. Prismový kámen. Vám chudličku, aby se mi líp tady schodilo. Tady je ještě další předmět. Tak, další štít. Krásná práce, dám si heal. Tak, to tady přeběhnu. Jo, tady jsem, co byly ty ohně. A teď se vydáme tady doprava nahoru. Takže to je takový docela tady, takový jako zvláštní na orientaci. Tak, počkáme si, on se tady na nás nágruje. Opa. A krásně. A zde. Zhasneme oheň. Tady musíme zhasnout teda 3 celkem ty ohně, já to skipnu, cinematic. Tak, teď si to tady oběhneme, jakoby tu, to je taková jako rotunda, nebo co to je.
Tady nás ještě napadne, týpek. Tady jeden. A tady si vememe vpravo předmět. O, výborný tyhle ty borovicový. Ty přidávají poison, tuším, na zbraně tyhle ty. Tak, teď se vydáme sem. Tady máme zase další ty ohně. A v podstatě tam, odkud my jsme vyrazili, tak to je tady takhle jako doprava, tak to bychom se jako vrátili, jo, to je jako zpátky. Takže teďka tady vyrazím sem. Papukům se vyhnu, jo, tady si půjdu na tu platformu sem doprava. Už sem za mnou doběhne, že? Nebo ne? Tady si vememe další trs. Ale no tak, chlapci, pozor na támhle ty enemy, dávejte si na ně bacha. Tak, tady si to zase znovu přeskáčeme. Zde velemeč, tady máme dalšího enemyho. Oh yes. Lomek titanitový. Ano, ano, přátelé. Tak, a teď se vrátím tady, odkud jsme zase přišli zpátky, jakoby. Tady, co byly ty ohně. Jo, tady odkud jsme přišli, tady jsme si zhasli ten první, to první ohniště teďka, jo. Tak, a vydám se tady, co hořej ty ohně, jo. Tady týpka si zabijem, přijdu k němu potichoučku. Haha. Tak, tady jo, tady se minul předmět. Ano, ano. Lomek, titanitu. Víte, ani ten poison, jako ani mi tak, jako by to ani tak tolik nevadí. A zde další úlomek titanitový. Vyběhneme si tady opět nahoru. Tady budeme další zhasínačku mít. O, zakřivení, schnilý meč k hru. A trs purpurového mechu, tak ten si klidně dám. A zde zhasneme další světýlko. Zase skipnu. Voila. Tak, přátelé, a zde se vydáme. Počkejte, se jen podívám. Tady něco bylo za rohem. Ne. Tady je jenom ohniště, hoří. Tak, tady přes ten most, tady to rychle proběhnu, jo. Chlapce, proběhnu a rozsvítíme si tady ohniště. Ano, a posadíme se. Jo, nechám chlapce chlapcema. Tak, vydáme se tady ven. Tak, tady vlastně přesně teďka, tady máme ano, ano, ano. Tady se dostáváme, tady ještě pár věcí, co si pozbíráme tamhle dozadu. Tamhle vzadu vlevo, ale nejprve se vydáme tímhle směrem. Teď se nejsem úplně jistý, tady nebylo nic, jo, tady je titanitový úlomek, tak krásná práce, teď jdu tady, co je ta rotunda, tady je spousta slimejšů. Zde fragment kosti nemrtvého si vyzvedneme. Tak, tady tuhle oblast, tady ještě si to tady doprojdeme.
Jo, poněvadž tady toho ještě je pár věcí, ale než to uděláme, tak tady máme, vidíte ten žebřík, přátelé. Tak my se v první řadě vydáme tady po tom žebříku. Vyjeme si slimejše, tak máme si díleček. Předně si sebereme později, tady se tomu ještě pověnujeme. V první řadě si tady dojdeme nahoru. Poněvadž tady si přijmeme další kovenant. V první řadě se vydáme doprava, než vlezeme dovnitř, tady si zabijeme, i nad schodama si zabijeme lizarda, tady bude lizard, už nám utíká, už nám utíká. A je náš, jo, tady se to jinak dá takhle jakoby zase obejít, do kolečka, můžete se tady i hezky jako rozhlídnout a zorientovat se odsud. Tady bude iluzorní zeď. A zde popel romantika. Wow. Zapálíme si ohniště. Koukneme na časově. No, já myslím, že dobrý. Tak, přijmeme tady etiketa legie. Požádat o připojení k umluvě. Ano. Hoři Fárona, v podstatě tenhle ten kovenant funguje, sem nosíte právě tady ty mečové trávy, jo, vždycky u každého toho kovenantu, když nosíte ty obětiny, tak za to, když jich tam nanosíte nějaký množství, tak za to pak něco vždycky dostanete. Nicméně, když to máte nasazený, tuším, tak jakmile sem někdo přijde do tady té bažinaté oblasti, tak ho automaticky, tuším, normálně budete jako invadit. Celá zajímavý kovenant. Tak, potom co jsme se teda posadili, zapálili ohniště, tak se tady vyjedeme výtahem nahoru. A zajedeme si tady na jednu skvělého bose. Ano, ano, přátelé, připravím si. Blossom si můžeme zatím vyndat, tak. Přidává jed, tam dáme si tam asi temnotu, zkusíme ho temnotou. Tak, přátelé, a já ho teďka budu, tady ještě tam běhnu, on tamhle chodí vzadu. Tak to pomažu tou temnotou a budu se ho snažit mlátit do jeho pravý nohy. Až mu ji úplně umlátíme. Se mu rozpadlo. To je zbloudilého démona. Tak, zde velesekera. Žhavý uhel. Další žhavý uhel. To šlo dobře, teda to dostal. Dostal zle. Tuším, že ty strajkový zbraně, kladiva a takovýhle právě palcáty, a to je na něj dobrý tady. A rozbíte mu prostě pravou nohu. Takhle musí do ní dostat pořádný damage. Tak, vydáme se tady sem, tímhle směrem. Poněvadž tady si zabijeme ještě pár lizardů a vyzvedneme si tady pro vás, kdo jste na víru, klerici, tak tady budete mít teďka, budete moc metat blesky. Tak, teď je tady pár lizardů. A, už mě viděl ten jeden, to je potvora. A, stihl jsem ho. Tam lehne další, už se kroutí. Další. Velký úlomek titanitový.
bleskové kopí zde. Tady kdybyste je nestihli ty lizardy, tak stačí poodejít někam, že jo, odlognete, zalognete zpátky, tady další štít, dračí hřebenový štít, tuším ten je dobrý na fire. Tak, běžíme, tady další lizard, že? Nevadí, jo, tady se chlapíci nahýlujou. Zase, nevadí. Nám to nevadí, my jsme v pohodě. Máme, co jsme chtěli, tady jsme si vyzvedli vše potřebné. Sem si dojdeme ještě tady. Není tu někde nějaký předmět? Ne, tady už nic není. Tak, já myslím, že jsme to tady všechno vyzbírali. Máme pár mobek. Zůstalo. Tak, a opatrně. Tady se dá takhle zase se skákat zpátky. Dolů. A já použiju homebounu. Abychom se portli. Tady dolů k ohništi. Tak, mám 23 tisíc u sebe, no to jsem mohl teda do svatyně, takže asi zaletíme si do svatyně, máme další šárt do flašky, fragment. Tak, našli jsme tady ten popel. Tak, zakoupit předmět, darovat stínový popel, tak. Ashen one, what this barren dust, stuff of a fool, won't yield aught. Where didst thou happen upon the stuff? Tell me for the sport. Oh yes, I see. Clinging to lofty dreams in this dying world. It must come from one most. Wouldst thou not agree? Tak, zakoupit předmět, tady se nám otevřely další položky a hlavně tady, teď si můžeme, tady elektriku si můžeme nakupovat, tak to asi určitě 3 koupím. Ashen one, be sure. Tak, a v každém případě, tak tady máme duše, máme jich tady spousta, duše zbloudilého démona, duše diákonů hlubin, krystalové mudrce. Já vám doporučuji tyhle ty duše si jako pošetřit, třeba i jako když půjdete potom New Game Plus a nebudete vidět, třeba potom vám ta duše bude chybět, tak si jako zatím nechte, jestli jako nepotřebujete, tak neutrácejte. Tak já si tady ještě uvolním, kolik potřebujeme na level. Tak jsme na tom 11 000 na level, no to bychom mohli eventuálně dát. Pardon. Nepotřebujeme smithing, potřebujeme přiřadit lahvičku. Tak, máme 8 healů. Tak, kouknu, jestli už se nám vrátil chlapík z bejletu. Můžeme se podívat. Oh, hello. It took some prowling, but I go on. Have a... Tak. Výborně, jo. Teď si tady u něj můžeme nakupovat právě tyhle ty urna blesků. Má tady bomby zapadé, tyjo, tak to si nakoupíme bomby. To je bomba. Tak. No, má tady nějaký zbraně, luky, hele, jak se mu to tady pěkně otevřelo. Podívejme se. Ano, má tady dokonce ohnivé šípy, prodává. Opravný prachy. No, výborně. Goodbye. Tak, já asi teda spapám tu duši, protože nic vyrábět nebudu. Tady duše krystalového mudrce. Stejně za ní moc nebylo. A dáme si určitě na level.
Then touch the darkness, pagan. Tak, já si myslím, já to asi teďka dám tady. Já to dám na sílu. Tak, to bychom měli. Tak, a podívejme se, kdo tady stojí. Oni nám tam pomohli v tom fajtu. Jo, Andri, za story, tak s ním můžeme pokecat. The man-eater must have the little doll in the Aldrich is said a pilgrim told and so becomes our. Aldrich is honest, a pilgrim told me that the city lies beyond and so becomes our. No, ten toho moc nepovídá teda. Tak, to už říká to samý. Tak, oni zase se odsaď vydají na cestu, my se s nima potkáme později ve hře, tady ještě pokecám s chlapíkem. All good. Bored you? Let's take a right. The egg, and they made such as a law. And it was if. You go. Tak, těžký draho, kam jsme dostali? The unsworn joyous gaining insight. Even I pity. Gaining. Even I. Říká to samý. Tak v poslední řadě, tady si zajdeme. I am Yuri. Thanks to allow me. Tak, důstojný úklon. That a lord art thou not, bearer of the, for the time, and I of course. Tak, můžeme si od ní zakoupit předměty a můžeme si s ní ještě promluvit. Tady můžete si na, právě, jo, tady koupíte si tuhle knížku a tam vám otevře zase nový věci. Má tady zajímavý prstínky, koukněte se na to. Jedový díky. Tak, a ještě s ní promluvíme. Tak. Přesně, a ještě se s ní zajdeme povídat a ona nám právě oznámí, že ta, jak jsme se tady kecali teďka tamhle s těma dvouma, tak že ona je naše nevěsta a když hrajete za ženskou postavu, tak tahle postava, co je teď nade mnou, tak je jako muž, jo. Máme to všechno, přátelé, budeme pokračovat zase odsud dalším dílem. Mějte se skvěle a zatím ahoj.